mě předbíhá a pěkně dobrý cvál. Ono to je stavený dopředu, že můžeš cválet pes. Tak a zase před skokem se přisedneš, stiskneš holeň, furt cválej, nekejvej v sedle a jenom holeň, protláčet jen holeň a cválám si. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Tak, výborně. Jen ať ona si to hledá tu vzdálenost. To bylo ono, pauza.